Tenisový oddíl Tachovského Slavoje v uplynulém období podstatně rozšířil svoji členskou základnu a také rapidně snížil její věkový průměr. Letos v květnu totiž spustil z Brusu novou tenisovou školu pro děti, do které se přihlásili desítky nových nadějí se zájmem o bílý sport. Překvapení to nebylo, čekali jsme takový zájem, prostě Členové výboru, kteří to dostali na starost, splnili svůj úkol no a udělali nábor ve školách no a odrazilo se to tu tím, že máme 40 nových členů. Jedná se o chlapce a děvčata ve věku 5 až 15 let, které má na starosti celkem pět trenérů. Děti jsou samozřejmě rozdělené podle výkonnosti a stáří, většinu ale tvoří doslova tenisový potěr. Jsou to začátečníci, hlavně jsou to tenisoví začátečníci. Takže je to spíš taková tenisová školka. Dosavadní tréninky jsou tak v podstatě všeobecnou pohybovou průpravou, i když většinu činností děti samozřejmě absolvují s raketou a míčkem. Velmi důležitá je také adaptace na kurty. Aby věděli, co je síť, co je lejna a postupně se jim přidává a učí se backhand, forehand, základní údery. Vzhledem k tomu, že s dětmi začal zdejší tenisový oddíl pracovat po velmi dlouhé době, letošní sezóna bude hlavně ve znamení pravidelných tréninků. Už pro tu příští se ale počítá s účastí v soutěžích. Jen tak může oddíl dosáhnout na případné dotace na další rozvoj mládeže. Neočekáváme, že by prostě tam byly nějaké výsledky, ale je potřeba soutěžit. Musí, musí si zvykat na soupeře. A hrát, no. Početná mládežnická základna je samozřejmě pro každý sportovní oddíl velkou radostí, ale také závazkem a starostí. V případě tachovských tenistů to platí dvojnásob. Zatímco pro letní čas sezóny mají podmínky perfektní, zima bude složitější. Tréninky se přesunou do tělocvičny, což ale není pro tenis úplně ideální. Máme dohodu uh s panem Hnátem, že nám poskytne tělocvičnu a že budeme trénovat v tělocvičně. Samozřejmě to není o tenisu, nebo minimálně o tenisu, je to taková pohybová průprava. Jo, s raketou, s míčkem, prostě, aby se naučili prostě odhadnout odskok míče a tak dále. Pro zlepšení podmínek by bylo zcela zásadní pořízení nové tenisové haly. Její případná výstavba se v oddíle řešila už před lety, nyní se záležitost znovu otevřela. Jestliže budeme chtít vychovat nějaký tenisty, tak potřebujeme hrát tenis i v zimě s těma dětma. Sportovní hala je už nyní značně vytížená. Navíc tolik malých tenistů na jednou by se prý při, při tréninku na hlavní plochu nevešlo. Tak by bylo ideální, kdyby město uvažovalo o tom, postavit tady na tom místě, kde bylo koupaliště nějakou tu halu pro tenis nebo více účelovou halu, protože stejný problémy začínají mít i florbalisti, házenkáři, včetně těch dětí. Ku podivu má o sport zájem víc. Tenisový oddíl v současné době také uvažuje o tom, že stávající kurty by se mohly stejně jako sportovní hala bezplatně převést do majetku města. Rozhodující slovo bude mít samozřejmě Valná hromada Slavoje, kterému kurty patří, a následně také město.